Víte, co bylo v pondělí za den? Ano, pondělí, ale taky Mezinárodní den smíchu. A jestli jste se ten den nesmáli dostatečně, tak teď to možná doženete, protože není nad to vidět, jak tento svátek oslavili Japonci. Říká se, že nejztracenější den našeho života je ten, v němž jsme se nezasmáli. Toto pondělí rozhodně ztracené nebylo. Nebo alespoň pro Japonce, kteří tradici Mezinárodního dne smíchu opravdu dodržují. Slavíme to každý rok, letos je to už 10. Není nic lepšího, než se takhle pěkně zasmát dohromady. Pozor, taková smíchová seance to není jen tak. Nejprve je důležitá příprava. Důkladně se protáhnout a zhluboka se vydýchat. Až pak se může člověk zasmát, tak říkajíc od ucha k uchu. A nebo pěkně zemitě, až se za břicho popada. Japonci mají svůj speciální druh smíchu, inspirovaný národním sportem sumo. A na závěr kolektivní smích, pěkně do kolečka. Neměl Jan Werich pravdu, když říkal, že smích je svátkem obličeje? V případě rozchechtaných Japonců mu musíme dát za pravdu. Když se zasmějete pěkně od srdce, každý nepřítel uteče. Podle mě je smích nejlepší lék proti stresu a strachu. Čím více se lidé smějí, tím více to vyplavuje negativní hormony a pomáhá to v osobním životě. A to nemluvím o tom, že smích je rozhodně velice zdravý. Lékařské studie dokazují, že 20 sekund srdečného hlasitého smíchu nahradí 3 minuty strávené cvičením v posilovně. Sama na svých klientech vidím, jak jsou zdravější a spokojenější. Stačí jedna lekce a je to vidět na první pohled. Začali jsme citátem a tak jim i skončíme. Seneca přišel s výborným receptem na to, jak být stále usmívavý. Řekl totiž, dovede-li se člověk zasmát sám sobě, nevyjde ze smíchu po celý život.